to vypadá, policejní cvičeníčko, na křižovatce ulic Průmyslová a Poděbradská. Signálu. Mají to s těma lidma těžký. Spoustu lidí totiž hovno ví, co to znamená. Plná majoretka. Ano. No, chvíli by mě to bavilo, ale stát takhle tam půl dne, to bych se... bych si hodil. Pět. Poděbradská, Průmyslová. Policie ČR. Nahrazuje porouchaný semafor. A už je tady správce semaforu, aby uvedl nefunkční zařízení do činnosti.